Hezké Vánoce přeji. U Tří svatých je jedna ze zastávek v Kunraticích, konkrétně na jejich okraji. Její dvě nástupiště najdeme na hlavní silnici kousek od ulice Pražského povstání. Připomínám, že jsme v Kunraticích, tedy několik kilometrů na jih od stanice Kačerov. Ta nástupiště jsou poměrně pořádná a hezká, například i díky hnědým stříškám. A také je to způsobeno nedávnou rekonstrukcí téhle silnice. Zde se můžeme setkat s tangenciální linkou 165 z jižního města přes Kunratice až na Zbraslav a taky tu jezdí městská 193 z Budějovické. Pokud budeme hledat původ názvu zastávky, musíme se podívat na blízkou kruhovou křižovatku. Ta před desítkami let kruhová nebyla a v jejím jeho západním rohu mohli pocestní obdivovat tři sochy, respektive tzv. Sousoší Kalvárie, tedy kopce, kde byl ukřižován Ježíš. Historie křižovatky sahá až do 16. století, kdy byla popsána v deskách zemských jako významný orientační bod a Kalvárie pak vznikla na konci 18. století. 9.5.1945 zde dokonce došlo k neštěstí, kdy tank dostal smyk a zabil několik lidí. Dnes už tu sousoší není, ale ze zbytku z té doby si můžeme užít alespoň pole podél ulice Dolibuše, které tu kdysi také bylo. I když už i to mizí, například díky několika měsíc novému obchodnímu centru. V souvislosti s jeho výstavbou ovšem městská část informovala, že by mělo být sousoší obnoveno. A tak se tu třeba časem objeví. V poslední řadě tu máme ulici Vídeňskou, kterou se dostaneme buď přes IKEM na Kačerov a Budějovickou, nebo na druhé straně do Vesce a Jesenice. To je také trasa, kterou využívají čtyři příměstské linky s čísly začínajícími na 330 a pro které tu byly zřízeny další dvě nástupiště. Jsou úplně přímo u sebe a také nevypadají špatně. Akorát je ta silnice frekventovanější, což trochu dojem kazí, ale zase je vidět snaha to zpříjemnit z různých stran. Zajímavé je, že mají jízdní řády vyvěšeny na tabuli vedle sloupku, přestože tu není linek za stolik. Ale to může být způsobeno třeba tím, že tu kromě příměstských linek PIT zastavují i dvě linky ČSAD Benešov. Pro lidi směřující do centra se tedy nabízí následující volba. Přímá cesta rychlými, ale ne úplně příjemnými příměstskými linkami, nebo trochu méně přímé spojení na budějovickou linkou 193. To používá většina lidí, ale stejně jsou na znamení všechny nástupiště. A můžeme dodat další zajímavý fakt. Ještě v roce 1970 se tato zastávka jmenovala U třech svatých. 53%.